Ahoj! My jsme kapela Interpret Neznámý a hlásíme se vám ze studia Franz Kafkas, kde jsme právě dotočili dvě písničky v rámci projektu e-kompilace 2014. Chtěli jsme vás poprosit o podporu nás i tohohle projektu a tu podporu vyjádříte tak, že dáte tomuhle projektu like na Facebooku. Zároveň se na vás strašně moc těšíme, protože v rámci projektu se chystá několik koncertů, které proběhnou v srpnu a v září. Mějte se krásně a loučí se s vámi Interpret Neznámý. Ahoj! Čau! Čau.